Ale popravdě, já jsem nikdy jako plány neměl vlastně. To musím říct, já nejsem, to je ten paradox, že ten, ta snaha mít věci pod kontrolou neznamená, že si všechno jako naplánuju. Protože současně, to by evidentně by mě to působilo větší stres, že to nevychází, že ty věci nevychází.